samozřejmě finálové, první finálové po pětiletých řezců a kvalaku. To, co jsme zmiňovali, parkour je stejný, jako byl pro pětileté Kvisny, samozřejmě stejný v tom smyslu, že je stejná trasa parkouru, stejné překážky, ale teď to není parkour Elit na hvězda, ale Elit hvězdy, tedy jsme na výšce 120 cm. Pojďme si představit první dvojici, prvního koně, který odstartuje v této soutěži, Mugano Novojický HF a Ludvík Jakub. Mugano Novojický HF je hřebec po lektor Pandor Bishop z matky pohřebci Federweiser. Chovatelkou i majitelkou tohoto koně je paní Jana Hlošáková. A dvojice Mugano Novojický HF a Jakub Ludvík hájí barvy jezdeckého klubu Velká Polo. Připraví se pak Josef Lánský a Dušan Simovský. Cíli jsou Mugano Novojický HF a Jakub Ludvík. Parkour to byl bez trestných bodů a vešli se i do času 89.40. A stylové hodnocení Roman Drahota 8,4, 8,6, 8,3. Jan Chýle 8,4, 8,7, 8,2. Pan Hruška 8,4, 8,5, 8,5. Sverman 8,4, 8,3 a 8,1. Ja, bei dem ersten Hengst in dieser Prüfung haben wir, glaube ich, ein sehr vermögendes Pferd gesehen, der allerdings noch ziemliche Konzentrationsprobleme im Parcours hat. Konnte man gut durch das Wiehern auch sehen und auch mit dem Gleichgewicht hat er noch so ein bisschen Probleme. Kreuzgalopp von 2:3 die ganze Tour durch. Aber ein Pferd, was am Sprung immer wieder mit Vermögen zu begeistern weiß,
der allerdings die Sprünge immer noch wieder unterschiedlich abwickelt. Mal springt er sehr nach vorne und bricht dann so ein bisschen im Rücken ab, dann kommt wieder ein Sprung durch den Körper. Also im Moment noch sehr unterschiedlich und aufgrund der Diskussion mit der Reiterhand unterwegs gab es bei mir dann auch in der Gesamtnote, im Gesamteindruck nur eine 8,1. Takže viděli jsme koně, který několikrát nadchl velkou schopností, ale který ještě zatím nedělá všechny skoky stejné. Jednou jdou přes celé tělo, jednou trošku v tom těle stuhne, protože pořád ještě trošku diskutuje s jezdcovou rukou, ale jinak určitě kůň s velkou nadějí do budoucna, s velkou schopností i orientací v parkouru, takže proto ta poslední známka od jezdce je trochu nižší. A celková známka do výsledkové listiny za toto kolo je 25,2 dobrého bodu. Pojďme dál, startovat budou reprezentanti jezdeckého centra z Duchovice, Clark LB a Josef Lánský. Clark LB od domu zkývala po Cezarovi z matky po předci Lordano. S chovatelem i majitelem je inženýr Ladislav Krulik. Připraví se Dušan Simovský a Patricie Rýzová. Časem 83-76 a bohužel díky té chybě na poslední překážce i se čtyřmi trestnými body jsou cíly Clark LB a Josef Lánský. Tam 4 trestné body, ale 2 body budeme odečítat polovinu. A stylové hodnocení pro koně Clark LB, Roman Drahota 8,3, 8,3, 8,2. Za chvíli 8,2, 8, 8. Hruška 8,2, 8,3, 8,3. A Jens Wehrmann 8,3, 8,1, 8,2. Ein wunderschönes Pferd haben wir gesehen mit Clark, der mit guter Galoppade ausgestattet ist. Das Vermögen heute schwer zu beurteilen, finde ich, weil der Hengst doch unterschiedlich im Parcours war. Der Reiter hatte doch viel zu tun. Unterwegs das Pferd immer wieder zusammenzuhalten und dann zum Sprung hinzubringen. Er musste doch ziemlich viel drücken. Deswegen in dem Gesamteindruck eine 8,2 nur. Und dadurch, dass die Sprünge im Ablauf sehr unterschiedlich waren und dann eben auch mit dem Abwurf am letzten Hindernis, die Wertnote in der Manier eine 8,1. Takže viděli jsme sympatického koně, slušně skákajícího, který ale pořád ještě hodně přidělává práci jezdci, aby ho vrátil do rovnováhy a tím trošku snižuje i to své předvedení schopnosti a také techniky skoku, takže z toho vzešla i ta chyba na poslední překážce. Jinak samozřejmě pěkné předvedení. Celková známka 22,7. Kolbiští Dickins LB a Dušan Simovský v jeho sedle stáje Kopretina Deštná. Dickins LB Holštín po Diarádo z matky po Cassini 2. Chovatel inženýr Ladislav Krulich, majitel Dušan Simovský. Připravují se Patricie Rýzová a Matouš Kořínek.
Cíly jsou Dickens, Elmé a Dušan Simovský, čas 85.21 a jedna chyba, dva body, budeme odečítat. Honza dává známky 8,2, 8,4 a 8,5. Pan Hruška 8,2, 8,5 a 8,4. A Jens 8,1, 8,4 a 8,4. Ja, Dickens hat uns hier eine unglaublich gleichmäßige Runde präsentiert und fährt mit sehr schöner Galoppade, schick auch in der Aufmachung und vor allem, was mir sehr gut gefallen hat und deswegen war ich in der Wertnote für den Gesamteindruck etwas höher, das war die Rittigkeit im Verlauf des Parcours. Der Reiter hat immer komplett Kontrolle, konnte entscheiden, was er wollte und das Pferd hat immer gut mitgemacht. Im Vermögen habe ich ihm heute nicht ganz so viel gegeben, weil es war ein bisschen schwer zu beurteilen. Er macht nicht mehr, als er muss. Ich glaube, dass er dann vielleicht später deutlich mehr springen kann, als er im Moment zeigt. Aber der Ablauf unglaublich gleichmäßig und deswegen gab ich auch hier eine 8,4. Ich glaube, ein Pferd, wenn der in der Zukunft noch ein bisschen mehr Kraft bekommt und mehr nach oben springen, kann das ganz gut werden. Takže viděli jsme koně, který především vyniká jezditelností, plynulostí, rytmem, tím, že absolutně poslouchá svého jezdce, který se s ním mohl v každém okamžiku dělat, co chtěl a on s ním spolupracoval. Díky tomu byl ten parkour velmi pravidelný, dobře to vypadalo. Jediné, co tomu scházelo, bylo trošku více skokové síly, kůň dělal pouze to, co musel, nic navíc. Ale na druhou stranu, až přijde trošku více síly, možná se ještě ukáže, že kůň bude skákat daleko výš, než dnes naznačoval, ale to se samozřejmě v tuto chvíli nedá říci. Dnes zapisujeme 23 bodů rovných. Startovní pořadí 5, Shark, RVP, Hanoverán, Paul Sterling, z matky po Contendru 1, Odchován stáji Mustang, v majetku pana Radka Vytázka, v jeho sedle Patricie Rýzová, jezdecká stáje RVP Bruzovičky. Připravují se Matouš Kořínek a Karolina Jilková.
Cíly jsou Šák, RVP a Patricie Rizová. Zaznamenali jsme 4 chyby, respektive 5 chyb. Tím pádem máme 20 trestných bodů a ani ve finále se nehodnotí ústně dvojice, když má 16 trestných bodů a více, což se stalo právě v tomto případě. Startovní pořadí 6, Drahokoupil a Matouš Kořínek, Stáj Nový dvůr. Drahokoupil, český sportovní kůň, po Diamante Semily z matky pohřebci Kartágo Cet, chovatel a magistr Jaroslav Miller, majitel Jiří Kořínek, připraví se Karolina Jilková a Kateřina Mesterhauserová. Sledovali jsme bezchybný parkour v čase 84-76 a mají ho na svém kontě Drahokoupil a Matouš Kořínek. Hodnocení tohoto hřebce hrabota 8,5, 8,7, 8,5. Jan Chvíle 8,6, 8,3 a 8,8. 8,4, 8,3, 8,5, 8,7, 8,2, 8,5. Drahokoupil, ein hochinteressantes Pferd. Ich glaube, dass der in Zukunft noch ziemlich von sich reden machen wird, mit schönem Vermögen ausgestattet, wie ich finde. In der Manier habe ich ihm nur eine 8,2 gegeben heute, weil er doch ziemlich oft mit offenem Vorderbein springt und 3 oder 4 Mal auch Stangenkontakt hatte im Verlaufe des Parcours. Aber ich glaube, wenn der später mal den Ernst des Lebens kennenlernt und weiß, worum es wirklich geht, dass hier noch sehr, sehr viel Potenzial nach oben ist. Und weil er es alles so mit Leichtigkeit absolviert hat, habe ich ihm dann in der Gesamtwertnote oder im Gesamteindruck eine 8,5 gegeben, weil ich glaube, der war heute so ein bisschen gelangweilt und der möchte gerne mehr machen und fährt für die Zukunft. Takže Jens Wehrmann hodnotí tohoto hřebce jako velmi schopného, krásně se pohybujícího koně, který opravdu ukázal velkou schopnost a možnosti do budoucna, ale za to, že se nám několikrát dotknul a ještě ta technika úplně nebyla ideální, zejména vepředu, tak se mu trošku snížila známka za manír, ale jinak mu zase dal velkou známku tu třetí, protože kůň s takovou lehkostí a samozřejmostí slouží a jen tak trochu naznačil, že kůň se nejspíš těmi požadavky, které dneska před ním stály, trošku nudil a že možná, až se před něj postaví těžší úloha, tak nám ukáže ještě daleko více v budoucnu. Zatím tedy nejvyšší známka 25,6 dobrého bodu. Pojďme dál, představí se nám reprezentanti jezdeckého klubu Kontur Hunčice Zodiak Péje a Karolina Jilková. Zodiak Péje ve Spáský Valach, pohřebci Zinedin, matka je pohřebci Čala. Chovatelkou i majitelkou je inženýrka Petra Jilková. Připravují se Kateřina Mesterhauserová a Marek Klus.
Cíly jsou Zodiak PE a Karolina Jilková, co se týče chyb, tak je to za nulu, čas 88.11. Pojďme na stylové známky. Erstmal Kompliment an die Reiterin. Das war ein ordentliches Stück Arbeit, dieses Pferd so durch den Parcours zu steuern. Wirklich alle Achtung. Ich glaube, ein Pferd, was viel Vermögen hat, was es heute zeitweise hat aufblitzen lassen. In der Manier kann es natürlich nicht so viel geben, weil er immer wieder unterschiedlich springt und immer wieder mit dem offenen Vorderbein, aber dabei doch genügend Vorsicht an den Tag legt. Eigentlich alles richtig machen will. Er hat einfach unglaublich Ehrgeiz und der steht ihm natürlich gerade in der Wertnote für den Gesamteindruck so ein bisschen im Wege, denn bei dem Kampf zwischendurch, zwischen den Hindernissen kann es natürlich kein wirklich gut geben. Daher von mir hier die Wertnote 7,8. Aber wenn man dieses Pferd mal richtig gut unter Kontrolle bringt, auf seine Art, die er hat, dann kann das später mal ein sehr erfolgreiches Parcours-Pferd geben. Jako první bych chtěl jen Sverman vyjádřit kompliment jestkyni, které se podařilo toho koně takhle provést parkourem. Určitě to není jednoduché, nicméně ukázal schopnost, ale samozřejmě ty skoky jsou velmi nevyrovnané, každý je jiný, občas i technika předních končetin neodpovídá, protože kůň tak trošku bojuje sám se sebou a se svojí ctižádostí. A my zapisujeme celkovou známku 24 bodů. Pojďme dál v kolbišti. Ispace, který v loňském finále skončil na třetím místě, v jeho sedle Kateřina Mesternhauserová, jezdecký průměrník. Ispace, řebe český teplokrevník, počinčem z Kalando, matka je po břemci Karisma, chovatelem je pan Luboš Kozák mladší, majitelem Luboš Kozák mladší a Jiří Čermák. Připraví se Marek Lus a Daniela Kotelíková. Chyba v kombinaci znamená, že budeme odečítat dva body, čas byl 89.32. Espace a Kateřina Mesternhauserová. Stylové hodnocení řepce Espace dává 8,6, 8,4, 8,4.
Jan hodnotí 8,8, 8,6 a 8,8. Pan Hruška 8,5, 8,3, 8,5. A Jan Svermann 8,5, 8,4 a 8,5. E-Space, ein Pferd, was unheimlich Freude machen muss zu reiten. Erstmal die Gesamterscheinung, ein harmonisches Pferd mit einem sehr schönen Körperbau, schöne Rittigkeit, der Grundgalopp, das muss wirklich Spaß machen, da im Sattel zu sitzen. Der Ablauf am Hindernis, auch wirklich gut, mit genügend Vermögen ausgestattet. Schade, dieser Flüchtigkeitsfehler an der zweifachen Kombination. Aber junge Pferde dürfen Fehler machen, der wird dann eben am Ende in Abzug gebracht. Und aufgrund des Gesamteindrucks mit der Rittigkeit, Ablauf und allem, auch hier bei mir eine 8,5. Tolles Pferd. Takže Jens Weidmann nešetří chválou tohoto krásného hřebce, na kterém podle něj musí být opravdu radost jezdit a sedět, protože už jenom tím vzhledem a tím svým způsobem svalu ukazuje, jak to musí být příjemný kůň, který nám dnes ukázal dostatek schopnosti, skvělou spolupráci s jezdkyní, výborný cval, dobrou techniku a ta chyba, která přišla v kombinaci, byla skutečně jenom taková v nesoustředěnosti nebo taková náhodná. Takže vynikající kůň. A my do výsledkové listiny zapisujeme hodnotu 23,6 desetin dobrého bodu. Pojďme dál, startovní pořadí 9, Nurado O, královský holandský teplokrevník, hřebec po Grand Dorado TN z matky po hřebci Verdi. Chovatelem, respektive majitelem a jezdcem Marek Klus s TMNM. Tato dvojice zvítězila kvalifikační kole v Opavě. Připraví se Daniela Kotalíková. Ve stresných bodů v čase 86.41 jsou v síli Nurado O a Marek Klus. Stylové hodnocení tohoto dynamického dřevce Roman Drahota 8,7, 8,9 a 8,5. Jan Šledává 8,8, 9 a 8,8. Hruška 8,7, 8,7 a 8,6. A Jan Svermann 9, 8,8 a 8,8. Nurado O, ein Springpferd für die Zukunft, wie ich glaube. Vielleicht sogar für Tschechien in Zukunft auf Championaten, würde mich freuen. Er hat, glaube ich, alles Vermögen, was man braucht. Einen unglaublich tollen Ablauf am Sprung. Natürlich ist der Reiter unheimlich geschickt im Sattel. Er die einigen Defizite, die das Pferd im Moment in der Rittigkeit zwischen den Hindernissen noch hat, wirklich sehr gut kompensieren kann. Aber was mir unheimlich gefällt, ist, wie der Hengst am Sprung mitarbeitet. Der ist sehr konzentriert, unheimlich geschickt am Sprung. Und daher hier einmal die 9 und zweimal die 8,8. Takže ze strany Jense Vermona přišla velká chvála na konto Nurada E, který ukázal veškeré své možnosti, že v českých poměrech pravděpodobně je to na šampionáty.
vyzvihl i samozřejmě před vedením Markem Kulsem, který dokázal vyrovnat některé ty pasáže, kde bylo potřeba koni pomoct, ale jinak velmi vyrovnaný průběh kurzu a vynikající výkon. Celková známka 26,4 desetiny dobrého bodu a samozřejmě tato dvojice jde do vedení. Startovní pořadí 10 Quality Drive a Daniela Kotalíková, Stajdita Opalice, Quality Drive Hanoverský Vavach po Kvajdovi z matky pod Rosserpunk 2. Chovatel Ranč Olhota, majitelkou jezdkyně Daniela Kotalíková. Připraví se Jan Pavlíček. Do cíle dorazili Quality Drive a Daniela Kotalíková, překročili čas, měli 91-71, chybovali 2,5 bodu, tedy budeme odečítat z celkové stylové známky. Stylové hodnocení vlastně Quality Drive. Roman Drhota dává 8,4, 8,5 a 8,3. Druhá škola 8,3, 8,4 a 8,3. 8,5, 8,4, 8,3. Neslyšeli jsme tu poslední známku obecně, teď to slyšíme hůř, takže celého jence, prosíme. 8,5, 8,4, 8,3. Quality Drive, ein Pferd mit unglaublich schöner Galoppade, die gefiel mir sehr gut, vor allen Dingen das Hinterbein im Galopp, unheimlich aktiv und mit sehr viel Kraft im Abdruck. Diesen Abdruck könnte er am Sprung noch etwas mehr zur Geltung bringen. Er ist mit genügend Vermögen ausgestattet, glaube ich, könnte das noch ein bisschen mehr zeigen. Zum Ende des Parcours wurde es mit der Manier etwas weniger. Er fing besser an, als er den Parcours am Ende abgeschlossen hat. Deswegen in der Manier eine 8,4. Die erste Hälfte war wirklich gut. Und das mindert dann natürlich auch so ein bisschen den Gesamteindruck. Die Kombination und das letzte Hindernis war so ein bisschen auseinandergesprungen. Aber ich glaube, ein Pferd mit der weiteren Entwicklung, mit dem man noch viel Spaß haben kann. Přichází velká chvala na pohyb koně, zejména na cval, který je velmi aktivní odzadu, ale ten obraz, který přichází od zadních nohou ve cvalu, tak trošku chybí na skoku, tam by to mohl kůň při tom odrazu ještě trochu více ukázat.
jinak technika skoku byla v té první části parkouru daleko lepší než v té druhé, tam zejména v té poslední pasáži už trošku technicky neodpovídal tomu začátku, ale jinak určitě do budoucna kůň, se kterým bude mít jeskyně ještě hodně radosti do budoucna. A celková známka z tohoto kola je 22,8 desetin dobrého bodu v Kolbišti, vítězové kvalifikačního kola ze Suché, Rolex Chargon a Jan Pavlíček, hanácký jezdecký klub Litovel. Rolex Chargon, český teplokrevník Valach, po Vidamsonovi z matky po hřebci předsvit 17.31. Chovatelem je magistr Josef Pokorný, majitelem jezdec Jan Pavlíček. Připraví se Jakub Ludvík a Josef Pánský. Těsně se nevešli do času Rolex Chargon a Jan Pavlíček 90-12, jejich čas a půl bodu budeme odečítat z celkové stylové známky. Takže stylové hodnocení, koně Rolex Chargon, Roman Drhota dává známky 8,6, 8,4 a 8,3. Jan Chvíle 8,8, 8,6, 8,3, pan Hruška 8,5, 8,4 a 8,2 a Jens Wehrmann 8,7, 8,4, 8,3. Rolex Chargon mit guter Grundgaloppade ausgestattet, fährt mit sehr viel Ehrgeiz, der immer schön hin will zum Hindernis. Diese Runde vielleicht noch nicht ganz so in den Rhythmus erwischt, den das Pferd vielleicht braucht. Mit sehr gutem Vermögen ausgestattet, finde ich. Daher die 8,7. Der Ablauf an den Hindernissen war das ein oder andere Mal noch unterschiedlich. Blieb manchmal so ein bisschen stecken über dem Hindernis. Dann die letzte Tour wieder deutlich rhythmischer. Daher die 8,4 in der Manier und im Gesamteindruck, dadurch, dass es eben mit ein bisschen wenig Rhythmus im Parcours war, die 8,3. Takže ze strany Jense Wehrmanna přichází chvála zejména na schopnost koně, který krásně prošel celým kurzem, pořád ukazoval, že sil má dost. Trošičku ještě nechytil asi takový rytmus v tom prvním kole, jaký by pro něj byl vhodný. Takže z toho vycházel i trošku nevyrovnaný průběh technicky toho skoku, ale jinak samozřejmě kůň, který ukázal velké možnosti. Celková známka je 23 bodů, nakonec jsme tedy odečítali 2,5 bodů, je to tam ta jedna chyba. Startovní pořadí 12, Diamantico L a Jakub Ludvík, jezdecký klub Velká Polom.
Diamantico L je Olderburský valák, po Diamant de Plazir z matky pohře tři kolmen, Jakub Ludvík je majitelem i chovatelem tohoto koně. Připraví se Josef Lácký a Matěj Kotarík. Cíli jsou Diamantico L a Jakub Ludvík, byl to parkour bez trestných bodů v čase 89-83. A stylové hodnocení této dvojice. Roman Drahota dává 8,5, 8,6 je první známka, 8,8, 8,6. Zatím, Katko, počkej na chvilku. Teď můžem. 2. Allerdings, wenn dieses Pferd noch ein bisschen mehr ins Gleichgewicht kommt und den Rhythmus findet im Parcours, dann wird das noch deutlich besser. Desetin dobrého bodu. Pojďme dál, za malý okamžik odstartují Šampáň LB a Josef Lánský, jezdecké centrum z Duchovice. Šampáň LB, Olderburský valák, po Cezarovi z matky pohře Cikon R. Inženýr Ladislav Krulík je majitel i chovatel tohoto koně. Připraví se Matěj Kotalík a Tereza Kalužíková. A jedna zpráva z jiného soudku. Prosíme majitele Mercedesu Vito s polepem města Písku, aby byl tak laskavý a přeparkoval. Takže pokud mě slyší majitel vozu Mercedes Vito, na to Mercedes je polepený barvách města Písku, tak
prosíme přeparkovat. A sledovali jsme další bezchybný parkour této soutěže. Tentokrát to předvedli Šampáň LB a Josef Lánský. Čas byl 85:56. Stylové hodnocení tohoto pěkného Milouše. 8,4, 8,3 a 8,4 dává Roman Drahota. Champagne, ein unglaublich sympathisches Pferd mit einer schönen Grundgaloppade, schön im Berg auf, wie man sich das vorstellt, und ein Pferd, was im Parcours unheimlich konzentriert ist. Genügend Vermögen heute gezeigt. In der Manier habe ich nur eine 8,1 gegeben, weil die erste Hälfte der Sprungphase sieht wirklich sehr gut aus, und dann macht das Pferd aber den Sprung nicht so wirklich über den Rücken zu Ende. Es ist also ein bisschen verhalten in der Hinterhand, und dann hätte es dadurch eben auch fast den Abwurf am letzten Hindernis gegeben. Deswegen in der Manier eine 8,1. Im Gesamteindruck habe ich eine 8,4 gegeben, weil das Pferd einfach unheimlich rittig war, gleichmäßig sonst zwischen den Hindernissen. Ich glaube, zwischen den Hindernissen ist das im Moment schon sehr auf einem guten Weg. Wenn das Pferd im Rücken noch etwas mehr loslässt, dann gehen die Wertnoten, glaube ich, deutlich nach oben. Jens Wehrmann vyzdvihuje u tohoto krásného koně, zejména jeho vynikající cval, dobrou jezditelnost, připravenost, ovladatelnost od jezdce, poslušnost, neustále byl soustředěný, spolupracoval se svým jezdcem, ukázal slušnou schopnost, ukázal také výbornou techniku té přední části, nebo jak si tu první polovinu skoku absolvoval vždy velmi dobře technicky, ale trošku ten zadek bral jenom sebou, nebo zůstával vyset a málo z toho přišla na chyba na poslední překážce, nebo malé snížení známek na nové známce. Ale jinak samozřejmě kůň, který pokud v těch zádech se ještě trošku uvolní, tak by mohl být mít ty známky ještě o hodně vyšší. Dnes je to celková známka, tedy 25.1 a v tuto chvíli páté místo. Pojďme dál. Startovní pořadí 14, Karestopé a Matěj Kotalík, Stajdeka Opalice. Karestopé, Hanoverský hřebec, po Karesíny z matky pohřebci Stakáto. Chovatelem i majitelem jsou Jana Pavel Záhozovi. Připraví se Tereza Kalužíková a Aleš Opatrný. Thank you.
Ve štěstím, ale přeci bezchybný parkour Karestope a Matěj Kotalík, část 87.04. Stylové hodnocení řepce Karestope, Roman Drhota dává 8,7, 8,9 a 8,6. Jan Chyle dává 8,6, 8,4 a 8,5. Pan Hruška 8,5, 8,6 a 8,5. Pan Verman 8,6, 8,3 a 8,3. Ja, was man sagen muss, ist, dass die Qualität hier bei den fünfjährigen Wallachen und Hengsten unglaublich gleichmäßig und eng beieinander sind. Deswegen sind es Kleinigkeiten, die oftmals den Ausschlag geben. Dieser Caresto mit einem unglaublich guten Grundgalopp, immer schön auf dem Hinterbein und dem Reiter entgegenspringend im Galopp, mit schönem Vermögen ausgestattet, das hat er gleich an Sprung 1 zelebriert, das war wirklich klasse. Zum Ende des Parcours kam er dann so ein bisschen auseinander, hatte dann des Öfteren mal den höchsten Punkt etwas hinterm Sprung, nicht mehr so direkt überm Sprung, daher hier bei mir die 8,3 in der Manier und auch die 8,3 im Gesamteindruck, weil er eben dann am Ende etwas lang war und vielleicht auch so ein kleines bisschen die Kraft verlor. Aber der Anfang, die erste Hälfte des Parcours war wirklich gut und das macht Hoffnung für morgen. Jens Verman říká, že ta kvalita tohohle ročníku mezi hřebci a valach je opravdu vysoká a že se těžko hodnotí a opravdu jsou to maličkosti, které mezi nimi rozhodují. U Karesta vyzvihuje vynikající cval, který jezdci umožňuje dodržovat pravidelný rytmus a zejména v těch prvních dvou třetinách parkouru ukázal jak velké možnosti, co se týče schopnosti, tak i výbornou techniku. Malinko se ke konci natáhl, takže už tam to nevypadalo tak úplně dobře, ty vlastně poslední dvě překážky, ale jinak výborný výkon a kvalitní kůň. V tuto chvíli druhé místo a celková známka 25.7 v kolbišti vítězové kvalifikačního kola na Hradišťku. Dikaland WH a Tereza Kalužíková vynohol si z EU. Dikaland WH je vestvácký hřebec, po Dika po BG Gardens, matky po hřebci Komen. Vynohol si z SRO je majitelem a chovatelem tohoto hřebce. Připraví se Aleš Opatrný a Antonia Sabatilová. Čas byl 88,73 a nakonec 3 chyby, tedy 6 bodů budeme odečítat z celkové stylové známky. Stylové hodnocení Dekala Mandra
kterého ta dává 8,2, 7,8 a 7,7. Jan Chyle 7,8, 7,5, 7,8, pan Hruška 8, 7,7 a 8 a Jens Herman 8,4, 7,8, 7,5. Dieker Land, ein Pferd, was sich sehr unterschiedlich gezeigt hat. Ich glaube, gutes Vermögen, daher hier bei mir die 8,4. Allerdings mit 3 Abwürfen kann man dann in der Manier auch nicht wirklich ein Gut geben. Und er hatte einfach das Problem im Moment, dass er sich noch zu viel auseinanderspringt, zu viel nach vorne und den höchsten Punkt noch nicht über dem Hindernis hat. Daher 7,8 in der Manier und die 3 Abwürfe und dann hin und wieder der Kampf mit der Reiterhand. Daher im Gesamteindruck auch eine 7,5. Takže Kunde Kaland podle Jence Vermana ukázal docela schopnost, alespoň místy, ale bohužel jednak ta jezditelnost, dost často boje s rukou jezdkyně, tak i taková ta nevyrovnanost toho rytmu přinesla nakonec 3 chyby. Je tam samozřejmě i trošku problém s technikou nad skokem a s rovnováhou, takže těžko hodnotit, pokud by se ta jezditelnost a ta rovnáha vylepšily, kam až toho koně to posune. Dnes tedy zapisujeme 17,6 dobrého bodu. Kolbiští dvojice, která zvítězila v kvalifikačních kolech na Ptírově a ve Zduchovicích, Kreativ a Aleš Opatrný, jezdecká stáje Opatrný Hořovice, Kreativ, belgický teplokrevník, hřebec, Pokontargos, matka je po hřebci Diamant de Semily. Chovatelem je Jaron de Winter, majitelem Aleš Opatrný. Připraví se Antonia Sabatilová a Ondřej Nágr. Jinak stále pracujeme, že další soutěž by měla začít v 16 hodin, tak jak je v JESu. 16.00, další soutěž. Bezchybný výkon mají na svém kontě Kreativ, ale šopatrný čas byl 84,68. A stylové hodnocení Kreativa, Roman Drhota dává 9,0, 8,8, 8,6. Jan Chyle 8,8, 8,6 a 8,7. Pan Hruška 8,7, 8,6, 8,7. A pan Verma 9, 8,8, 8,5. Creative, ein wirklich fast perfekt vorgestelltes Pferd hier. Mit schönem Vermögen, wirklich sehr gutem Vermögen, wie ich finde, daher die 9,0. Der Ablauf auch wirklich deutlich gut, 8,8 hier in meinen Augen. Was man ansprechen muss, ist die Rittigkeit vor manchen Hindernissen. Wenn der Reiter so ein bisschen zum Halten kommen muss und kommt ein bisschen dichter zum Hindernis,
dann hat das Pferd immer noch so ein bisschen Probleme, geschlossen zu bleiben. Aber ich glaube, bei der dressurmäßigen weiteren Arbeit dieses Reiters wird das mit Sicherheit in Zukunft kein Problem mehr sein. Aber daher im Gesamteindruck heute nur in Anführungsstrichen die 8,5. Aber ein tolles Pferd und eine gute Vorstellung. Že jen Sverman vyzdvihuje zejména skokovou schopnost tohoto koně, kde není co vytknout. I výborný manýr po celý průběh parkouru. Jediné, co by vytkl, je, že před některými skoky, když jezdec potřeboval trošku dozadu, tak kůň to úplně nedokázal prostát. A proto tedy ta poslední známka jen v uvozovkách 8,5, jinak samozřejmě s dobrou jezdeckou prací tohoto jezdce se určitě tyto mírné nedostatky rychle odstraní. A celková známka dnes zatím druhá nejlepší 26,2 dobré obodu. V kolbišti hanoverský hřebec Eldorado, tedy loňský šampion, šampion čtyřletého ročníku, v jeho sedle Antonia Sabatilová, zemský hřebčinec Písek. Eldorado je po Eldorado van de Cezek, z matky po hřebci Lord Péci, chovatel ZG Kern, majitel Team Nyhof a jako poslední Daniel Pospěch a Karl Blum. Čas 92.26, co to znamená? Stanovený je 90 vteřin, budeme tedy půl bodu odečítat z celkové stylové známky. Stylové hodnocení od Romana Drahoty 8,8, 9,0, 8,7. Jan Chýle 8,9, 9, 8,8. Pan Hruška 8,7, 8,8, 8,8. Pan Verma 9, 8,8, 9. Ja, so einfach kann Springreiten sein, wenn man die Runde gesehen hat. Es hätte auch eine Stilspringprüfung sein können. Der Hengst hier unglaublich ausgeglichen im Parcours und wirkte eigentlich immer zufrieden. Mit sehr gutem Vermögen ausgestattet, wie auch schon das Pferd davor. Ich habe in der Manier nur eine 8,8 gegeben, weil er in der letzten Kombination so ein bisschen doll nach vorne sprang und so etwas abgebrochen ist im Rücken. Aber ansonsten ging eigentlich jeder Sprung durch den Körper. Das Pferd kam der Reiterin immer entgegen über dem Sprung. Die Galoppade spricht sowieso für sich.
Und durch die Harmonie in der ganzen Vorstellung gab ich dann in der, im Gesamteindruck auch eine 9. Nevím, jestli to dokážu přeložit tak dobře, jak to Jens Wehrmann řekl, ale Kuhn prostě vyniká úžasným cvalem a celé to předvedení bylo takové, že si skoro nelze představit lepší, takhle prostě má stylová skoková soutěž vypadat. Jediná známka pod 9 od Jense byla 8,8, ta druhá, a to jen proto, že v té poslední kombinaci malinko skočil dopředu místo nahoru, jinak k tomu nebylo co vytknout a bylo to prostě vynikající předvedení a takhle to má vypadat. Doplním, že celková známka je 26,1 dobrého bodu a třetí místo dnes. My jsme ještě měli informaci, že pojede Daniel Pospěch a Karblu, jak to tak vypadá, tak nepojedou. Takže tím pádem skončila kategorie pětiletých hřebců a valachů. Zvítězil tedy v tomto kole Nurado O, druhý byl Kreativ, třetí Eldorado, čtvrtý Karestope a pátý Drahokoupil. Teď se tedy připravuje parkour pro šestileté Klisny. Stále si myslíme, že v 16 hodin začne soutěž.